Tereza Pužmanová, Veronika Tondrová, na třetí dráze plavecký oddíl Prostějov, ve složení Adéla Mazalová, Dominika Smékalová, Markéta Nováková, Eva Marciánová, dráha číslo 4, Slavia Plzeň A, Lucie Trinerová, Lucie Šebestová, Izabela Zekuciová, Tereza Polcarová, dráha číslo 5, plavecké sporty Kroměříž, ve složení Denisa Pluhařová, Barbora Kahajová, Barbora Šišková, Veronika Hrabalová, dráha číslo 6, Slavia Plzeň B, ve složení Sofie Šarláková, Alena Švábková, Michaela Štěrbová, Veronika Píclová, dráha číslo 7, Slavia Praha, ve složení Julie Pekařová, Vendula Pičmanová, Sabina Bartošová, Josefína Vojtěchová a na dráze číslo 8, SK Žatec, ve složení Veronika Seifertová, Marie Hnízdilová, Ela Pohorliak a Radana Halvátová. Na druhém úseku v mírném vedení dráha číslo 4, Slavia Plzeň A. Po druhém úseku Slavia Plzeň A časem 57.88. Už docela velkým náskokem. Uvidíme, jak si zamíchají třetí a čtvrté úseky. A i po třetím úseku, po předávce, stále ve vedení Slavia Plzeň A, následovaný Slaví Praha a plaveckými sporty Kroměříž. Štafeta Slavie Plzeň v jasném vedení a vítězí v této rozplavbě časem minuta 55.90 na druhém místě Prostějov minuta 58.42 a na třetím plavecké sporty Kroměříž minuta 58.45.